To taky. Tak to si vyříkáte zítra na workshopu třeba aspoň, v nějakém užším fóru. Připraveni? Můžeme hrát 3, 2, 1, teď! Tak jsme jim dali 40 bodů, ne? Vypadá to, že Flamingos opravdu vědí, co dělají konečně. Tak je povzbuďme nějak, pomůže jim to. Flamingos do toho. Flamingos jedu. Na co čekám? Tamhle ten boční spínač jsem zapomněl vypnout. To znamená, tohle to je, detekuje soupeře? Ano. Tomu spínači vadí ta figurka, která se samozřejmě v tenhle okamžik musí ignorovat. Když prostě jedu do tohohle zásobníčku. Zrovna ty, když jsme to tam posadili, ale máme tam aspoň 10. Takže tohle je konečná Máme 10. Jo, 10 tam je. Tým Turak, který nebyl o moc úspěšnější. Bude zajímavé, co tady skončí v nějakých náhodných pozicích, protože já tady vidím 10 bodů pro Flamingos, které jim rozhodně vyrovnal Turak. Tam má další 10 bodů, protože návrh není žádná vysoká figura. Takže to je jenom za 10 bodů pěšec. Tohle je dalších 10 bodů pro Turak, který by mohl zajistit postoupení. Takže skutečně 10, 20, 30 bodů pro Turak, je to postup do